slovo je úplně jasný. Já to nechci. Projedeme tady střechou. Taky nikdy nemleli. Ne. A víš co, ani se o tom nikdy neuvažoval. Ne. Že bychom to mohli umřít. Já myslím, že tady, v loni jsme to tady takhle rukama. No to asi nepamatuji. Jo? Já jsem jí drhla tady jo. Takhle, jo. Já jsem si jako... Tak to můžu dělat. Teď všechno, tak. No. Tady jsou ty malo píchat, tady byly takový tuší. Je to takový tuší, no. Já bych to... Ty velký kusy. To půjde, když se vám to nebude dělat, tak to tam nechám. Já bych ten lalok tam nechám ještě chvíli. To hodí do toho druhý. To ne, to jo, ale tuhle ten co se vyjde. Tak co? Ten vím, ten teď zpátky. No, že to už potom si to ne, taky babič se vyjít kousek ova... Tam to chtěli. Tak se zeptám. To na co, sem nebo ven? Prej, kvíli venku, říkala. Šéfová. Dáme sem. Tomu se bude mlet. Výborné maso. A můžeš si dát odchod. A můžu si dát odchod pomalu. Sýr. Zkazíš si figuru, že? Dobrý, viď? Známo to asi nebudeme. To na tom YouTube hezký. Tak. Důležitá složka
Tady jsou, mi dáváš střeva, nebo co děláš teď? Tak tady. Tady je to. Asi takhle stačí. Já už byl netvaru, ale... Je tady sám Vinohradskou, víš kde? No, vím. A než doleva. No. Je tam někde to projde, no, já to nevím. Co to je? Co tam je? Nějaký půlhanec. A to už je druhej. Co to tam dalo? To je zgůžené. Já bych se neptal. Tam bych to zatajil. To asi bylo v tom, víš, na kotli, no. Jestli nebude 30, tak nám tam nějaká zůstane. Nebude 30. Taky je to chopu, že jo? Teď jsi přichořený k tomu. Asi jo. Toto on, nebo to ještě něco zbylo? Musí vyndat to, ale to lízátko spadlo. Ale i s tím je pěkná. Ať každý vidí, že to zvládá i s lízátkem v puse. Ale to je nějaká rovná, hoši. Hoši. Tohle projde v Bruselu, to je proti normě. A hezky to poděl, správně. Ne, já jsem brzdat, jo. Já jsem s tebou, Karol, neměla jít, jsi hrozně rychlej. 4. 5. Ne, nechte to. Já už jsem nadnovala jít trdice. Jo, kdyby se to bylo to z toho. Někde něčím. Něčím by to bylo. No jo. Ty si taky myslíš. Si o sobě moc myslíš, ty kluku.
přelomte. Velkou. Já půjdu po jiném obvodu takhle. Tadyhle to se neřeší. Dlouhá jitrnice. Tak jdeš stranou. Nic není. Chcete? Jo, vy tam máte druhou. Dobrý. Je to hezký, je to podležitý. Ještě hezký, jako ani taková zima není. Není, jo. Na Vánoce. Na Vánoce, když jsme byli domů. Když jo, veď, no. A ne, to je čak, když to dále. No, to už jsme byli doma. A co vám ještě, jak se to bude prostit? Dáme tam. Jitrnice jsou hotové, Vercajk se uklízí. Tak. Já myslím, že jde natočit ten Zetora. 54 let. Jo, no, neumíš to mluvit. Thank you.